Já mám zahraniční Československo, stejně bych řekl, že vyhlásím německou válku a pak skončím. Ale to je škoda, že jo? Pojď nás blekají sem něco. A, tak příští to můžem. Já mám zahraniční Československo, stejně bych řekl, že vyhlásím německou válku a pak skončím. A, jsem se nevypnul zvuk. Good, good. To není moc good. Klidně můžeš jít hrát s Krumplem pro to co fajn. Ale někdy jsme se mohli domluvit a udělat to s Black Eyesem. Jo, Co? určitě. Jsem zvědavý na ten Battlefront zítra, to bude určitě mrtka hrozná. Ano, na Battlefront, jenom že to bude hrát úplně každý. Jestli to nebude, to bude reskinovaný Battlefield. Tak pár věcí jsem tam změní, aby se neřeklo. Říkáme, to bude reskinovaný Battlefield. Třeba skiny, to je pár věcí. Tak jo, no. Já to vidím tak na tu jednu hru a pak asi nás to přestane bavit. A pak rage Nám to hodí dvakrát Brity, ale po 10 minutách to vypneme quit. Ne, po Crocodile to vypnem. To musíme teďka řvát, když zničíme Crocodile, že jo? Sea Lloyd a Alligator. a Jenže, my nikdy nezničíme Crocodile. a když už jo, tak... A to pozor, další krokodýl. A zničíš-li ho, regeneruje se. A trefíš-li Jo. ho, A na neprobiješ. A krokodýl nevystřelíš. A vystřelíš-li, netrefíš se. A trefíš-li, si neprobiješ. A proběš-li, nepoškodíš. nepoškodíš. A poškodíš-li, tak jenom 50 HPček. Hele, livestreamy COH2, jsi tam v tabulce napsaný na COH2.org. Já vím, já jsem se to tam přidal. Pára, pa, A pára. relik je pořád první teda. Tak ne asi. Co na to? Na to by se potřebovali větší publikum, aby se trumfli relik. Nějaký Finn tady streamuje. Jo, to jsem čet v té knížce Ta bílá smrt, že tam Sověti měl nějaký dělostřelecký pozorovací to stanoviště. A že tam vždycky vysunuli periskopem, jako takový ty periskop, ten dalekohled, že jo? No, takže kluci na finský lidi si tam pozvali Simo Háju a on mu tam prostřelil obě čočky. Kucí na frontě. Chudák. No ty vole, to trvalo. To víš, jsou to Briti. Zdravím, Mesare a Marko. Hele, jenom jeden Brit, to je nějaký divný. A nemá ani Vanguard Operations, takže tam není Crocodile. Manštejn, fejo. Ne! Ne. Ne! Ne. Ne! A my jsme nešli do Ne. KV ani jeden. To je jedno, já jsem mu Spearhead a rozmortarhal mu to na kusy, že jo? Já to vidím na Tiger Ace. Protože Elite Troops. Togr Ois. Togr Ace. Togr. Togr Plus. Do prdele, ty vole. A myslím, jak on má základní věci a jenom posraný Urban Defense, ty vole. O co, že to jsou nějaký To nižší jsou nějaký... levely a to on se mu buď to padlo, nebo si to koupil. Podle mě Na se to spíš koupil, protože to Dardeny. viděl... Podle mě se to... Jo, zdar Denny. Podle mě se to koupil, protože to viděl na nějakém videu, že jo? Takže když mu to zničíme, tak celý jeho život se rozpadne. A nebo on zničí nás. Co se stane, ale... Víš, co se mi strašně líbí na Twitchi? Že stačí zadat moderátory pro tenhle ten kanál jenom jednou. Jeď. Protože na rozdíl od YouTube si to dokonce ta stránka pamatuje. Ty vole, já si tě nezapomněl. My jdeme zítra hrát ty skurvený pišporky, co? Ano.
Asi bych si někdy mohl piškorky zahrát. Rychle, check ty levely. O, oh, ty vole, to bude v pohodě. Famous last words. Jo, no. Spearhead. Jo, špérová hlava. Špérhead. Tomik 254, ne, 24 SL něco, je správný Říšan, protože dal follow. Pamatuješ si, když jsem z začátku kupoval dva skvády pionýrů, protože za něco stály? Ne. Já jo? To jsem fakt jeden čas dělal pro ty pionýři, protože dobrý. Ježimare, proč mi ten to MGčko jde kurva ze spoda? Že může, vole. Vážně. Bude to svobodná, nezávislá žena. Die Tiger Ace. Já si dám. Ale ještě počkej, co kdy, no, na elefant, no i když elefant. No, ale jako jsem na vrchní části mapy, tady by ten elefant mohl fungovat, protože je taková víc otevřená. But still. Oni už berou palivo. Hm, protože tam nahoře jsou taky. Protože už tam má skoro nej barák, vole, že ani nešel první budovu, ani nešel první budovu prostě. A nemůže, oni sobě tu sebrali tolik paliva z začátku, oni ho tady mají docela málo. Ne, že on nešel první barák, zalezl si do budovy a bude čekat prostě. Jo, to vám vyšlo, chlapci. Hej, já na ně nevidím, to MGčko na ně nevidí. Riddle me this. To MGčko na ně nevidí, jo. Přes tu hromadu listí to použije jako cover. Tak si mu díkej. Best, ty vole. Best. Ten out of ten. A oh, tak to jde do highlightu. Ten out of ten would cover there again. A dobrý, mám tady všechny. Vem hořejších. Neboj, beru. Ty vole, to bych někoho zabil za tohle. To víš, že on se nasadl do toho města, udělal tam barák, já mu pak vypálím během několika sekund. Mohl vypálit. Vypál ho jak drážděny, oh wait. Jako žáky, že... Oh, double weight. Osm grenadírů proti 6 konskriptům, asi vím, kdo vyhrál. Ty pionýři. Jsou dobrý? Ten infantry section, ty vole. Je to infantry section. To nejhorší pěchota ze hry. Jo, protože startovní. Jo, aha, už vím, proč neviděli. Tady je stromek, víš. Tyjo, takováhle břízička, jo, tyjo. Jo, skrz to neviděli. Já bych si přál, aby si dal prdel. No, jak to jsi uhod, ty vole. Tyhle rifle granáty, pojď mi, prosím. Upgradeuj se rychlejc. Ty vole, neházit ten granát nějak skurveně daleko. To je 12 grenadírů. A nemůžu zabít jeden infantry section. Pipe! Oh yes. Protože poslední konskripti už jdou zpátky, ty vole. Have a look at the Maxim? Stone Age. Jo, Stone Age. Dobrele, já se nedává pozor. Já v tom baráku je Maxim, jo. Dobře, beru Elite Troops asi. Já myslím, že už to vzal dávno. Jsi ještě rozmýšlel. Tam vyletěly ty okna, prostě takový zvuk té facky, jak tam bouchnul ten stun grenade. Počkej, ten Max. Já jsem si myslel, že jsou mrtvý, ty vole. Takový štěstí nemám.
Počkej, já to za chvíli hodím znova. On je levnej, takže by to mohlo jít. Nazdar Foxy. Ne, to je Foxtrot. Pak je ještě jeden Fox, který ho znám. A pak je tady Lišák, který je v překladu Fox. A do nich, třeba. Moc mu to nevykáže s těma maximálma, ty vole. A kos. Ne, ty vole, já to nechtěl vzít, do prdele, já se na to kliknul milé. To je jedno, buď rád, že ti ten jeden zbyl, vole. No, no, ty už jsem se tak. Tak jo, 220, pak. Ještě Kristýn Fantry Section. Já stavím 222. My jsme se náhodou Britové teď. Ty ho zavali jste Mortal Half Track a vypal to. A ano, a teď tomu budu říkat Mortal Half Track. Tak on je smrtelný docela. A on je moc smrtící. A stojí 40 paliva teda. To se docela dobře jebnu přes kapsu. Takže systematicky vypalování města, říkáš. Jo, měli bychom v tom mít už nějakou praxi. Kriple. A DJ MG42. Jo no, ten to pořádně rozjede. Tak jo. Jo, ten hraje tak moc, ten bude hrát, až budou třísky lítat. Nejenom třísky. To MGčko musí přežít, ty vole. Dobrá zpráva, už vidí jako monoktrínu. Kurva, tam byla mina. Vibe. On se nastral do jiného baráku s tím Maximem. Kdo prdala tu vole? To si nevšim. Kterým baráku je ten Maxim? Tady v tom. Není. Dobře, tak ne, no. Incendiary, nazdar. Mohl to trefit ten barák ještě. A to bych chtěl moc, aby to trefilo třeba ten dům, na který jsem to hodil. Mate, to bych chtěl moc. No, to... Samozřejmě, že jo. Lopik 258 je správný říšan. A panzergranátníci jsou tady. No stejně nemám palivo, tak můžu pionýry poslat do pole. Tak jo, mám nabitý fire ten, fire baráž, nebo jak se tomu nadává. Já si chci dostat do tohle baráku s tím Maximem. Nezajímá mě to palivo. Chci říct, jaký Maximem, ty máš vlastně Maxim. Poctivě ukradenej. A už tam je. Ne, to jako, oni tam furt jsou. A hele, Mortar, a co tady máme, Maxim? Burn, baby, burn. Rosen Grenadier, it is time to go!
Mortar, přímý zásah. Tak to... tak to je dobrý. Jeden týpek mrtvej, dva, tři, čtyři, pět. No, mortar je prdeli. Stěhuje ho do jiného baráku, ano, do kterýho? To je jedno, stejně jsem je trefil. Celý věk ta posádka stojí venku a nic nedělá. Hele, něco mi říká, že on to nevzal, tu doktrínu. Co to je tady? Crowdmower. Tak to MGčko je ztracený. Build what? No, průzkumnej plane. Unfair plane. Brumíček je správný Říšan. Počkej, už Commandos? Kam on mi ho hodil sem? To prdela. Ty Stanley, děláš si prdel? Víď. Proč mi instakilou pěchotu? A zas, hej, tady taky nevidí ten Maxim prostě. Takže tady mám ten, vole, posranej, víš co? Glider. A mám jsem přišel o dva sklady pěchoty, ty vole. Dobrý, ale on je krypl, abych tady do bunkru, o kterém věděl, takže si nechal pinnout polovinu pěchoty. A tentokrát už ten Maxim do toho baráku dostanu. Já ti věřím. Jenomže mi tam dají časovanou tu, že jo, nálož. Já mi uprdela. Z práce to splnilo na jedničku. Můžu doplňovat z toho glideru? Myslím, že jo, ale nemůžu stavit na modrůstva. Už nemůžu. OK. Glider není. Tady jsou ty druhý panzergranátníci. My jsme ztratili palivo? Jo. Obě dvě dokonce. Aha, ono to nejde prorazit. Co nejde prorazit? Ten plot tady. Jo, už tam má ještě sučku, ty vole. Nebude tak blbé, jak jsme si původně mysleli asi, co? Shock trupy. Myslím, že jsem tady od toho Brita neviděl ještě ani jedno vozidlo, ty vole. Jsi šetří na krokodýl nebo na krokodýl? Krokodýl nemůže, nemá na ně doktrínu. Teda Churchill, myslím, normální. A jo, vlastně Insta Suppress, ty vole. Amina. A co, bylo to jeho MGčko? Původně. Ty fakt. Kam tam jako nedostřed...
Ještě nemáš pak, nebo nech Mám aspoň právě, pánka? ale jak se tady na ní útočí ta Jo, pěchota. koukám na tom. Teď mi ho čorne. No do prdele, Britové. Kurva, kolik tam je najednou? No jo, komet, vole. V 15. minutě si děláš prdele. To je dobrý, já mám štuk, teda budu mít. No, stůj v range toho paku do smrti třeba, ty vole. Ty vole, a tenhle ten granátník. Tenhle ten granát. Ty si až prdel, tam byla jeho mina, bouchl to pod jeho kometem. Ono ho to nedorazilo. Já ho dorazím tím mortarem, ty vole. Do prdele, já jsem to nedokapnul. Trefil jsem ten komet napřímo tím mortarem, nezničil ho, ty vole. To si proto naše palivo. Který naše, myslíš, to nahoře nebo to dole? To nahoře. Ty komanda běhají hrozně rychle. My se strašlivě rychle pohybujou. Co to je do píči za pěchotu tohle, ty vole? Ty hlavně oni vydrží jak kráva. Ale jsou vajpnutý teda. A už se potvrdil, že ten Brit je debil. Prostě hrozně lehce nechává vajpovat věci. Okej. Ještě když jste další skurvený glider, ty vole. Kam lází teď do prdele. Na to úplně samý místo, ty vole. Seru, vole, zapálit. Kill it with fire. Jo, mě zabil inženýry utíkající, samozřejmě. Cože? Ten Panzerfaust jako zmizel, jo? Hlavně, že ten jejich AT granát za mnou letí přes půlku světa, ty vole. Pěť. Kámo, do tohohle hodí granát. Super, ty vole, dvě družstva šok trupů. Ještě běžej skrz ně, ty vole. Ach jo. Ký přece ta nejlepší pěchota, no. Jo, ten barák spadnul s tím všem vevnitř. Vole, oni pasivně sprintujou ty komanda. No, já se ani nedívám. A jsou teda vypnutý, no, takže jim to bylo k ničemu.
A pak i se na mě odteďka trefit. To přece komet. Ten je nepinovatelný. Mě uprdele, co to je. Ej, mě uprdele, co to je. Ta věc umře. A ty máš štub. Protože ta kadibutka už je mrtvá, ty vole. Jo, zapal tu kadibutku. A do ní šla jedna rána a ona šla k zemi, že jo. Má paráda. Se na ní tím štugem už párkrát střelil předtím. A ten mortar s tím prostě, ten s tím zatočil jinak, ten se s tím nesral. Hele, co jsem našel. Za píčovinu už má 3 hvězdy, jo. Dvě komety. Otočte ty paky, rychle. Ještě víc otočte ty paky. KV8 ještě, no já se z něho poseru. Jsem čekal, že mě to vypne tento. Ty, oni se mi ztrácejí střely od toho paku. Komet ringuje pak, jo? Od kdy? Od jaký to má pancíř? 20, ty vole. Má asi 100. No to ani hovno, vole, tolik komet fakt nemá, jak to posraný kruzer. 80, ale má, je to celkem dost pancéřování. Glider na paky, že jo. Kolik to stojí manpoweru? 400. Možná, no o toho hodně víc. Na base sektor mi to možná hodil ten glider, ne? Byl jsem blízko. Já, my máme 200 punkte. Jak se daří? No, jak asi. What the fuck does it look like? On to s těma komandama pak moc nejde, tyhle. Cross camp in the snow, glad we have tracks. Jste měli bejt, tyhle. Já tady vidím letětku z toho kluzáku. Tady, u mě ty kluzáky lítají úplně všude, momentálně. Já si nestěžuji. Ještě 5 bodů, no, byl by tak race, jenom, že do té doby se tak dlouho se nevydržíme. Gamon bomba, gamon bomba, gamon bomba. Fire. Ne, oni ho nevystřelili, ten pancerfaust. Ještě mi vymlátí pak možná ten komet, ne ty vole. Ten komet je fakt kardinální píčovina, ty vole. Jo? Jsi vždycky myslel, že ten komet je balancovaný, ty vole, celá. Je to AIAT. Uvozovka no, jako late game. A no, konečně Tiger, ty vole. Teď mi sem Brit hodil incendiár baráž. To je ten sovět. Brit. Oni se ztrácejí střely od toho tygra. Je mizej. Zemňám prdel, oni uprostřed... Ale tu prostě zmizej ty střely od toho tygra.
Komet má překvapivě větší range 8,80 z Tigra. To byl nejslabší AT gun, když si ty války. Obecně známou. Já nemůžu vzít ani jeden point tady. To tam jsou ty dvě komety a já nedokážu ničím zničit, protože jsem nezničil. Já tady mám hromadu shock troopů a nějaký píčoviny. Hlavně pro mě, ale když tomu pak nic nedělá, což je moje vlastně jediná protitanková zbraň, tak co s tím mám dělat? Jo. No, tak já jsem tady ztratil teď oba ty tanky. Komet je furt vybalancovanější než sovětský partizáni. Už ne, vole. No, to už je fakt nerfli. Já mám hromadu pěchoty, co mám on, KV8. Artillery baráž, letěl jsem se tady neopravovat, Tigra. Incendiárka, překvapivě. Hej, ona mě instakilnula jednotky. No, tam KV8 mám, tak. Ty jedný poslaný komanda mi vraždí půlku armády, ty vole. Ne, ani zdaleka. Nějaká sektorová ta, bílý fosfor. Nevím, co to je. To je dobrá mrtka, že mu třeba na začátku hry vypnul nějaký 4 skvády těch infantry sekcí a on stejně mě prostě věc má překoná, že toho má víc. Hmm. Což je blbost, což bylo vždycky, no není to možné takhle. Jo, no, Britové mají manpower málo, oni to, že na to trpějí strašně potom. Měli by mít, vole, když se na to podíváš. Škoda, že to neukazuje chart prostě, že by tam byla jakoby jedna řada, tam by byly ikonky, co se stavěl v jakou dobu, že by se mohl porovnat jakoby ty, že jo, neměl se tam seřezený sice pod sebou, ale podle času, že by to bylo synchronizovaný podle třeba po 5, 10, 15, 20 minut by tam bylo naznačený a tam by byly ukázané všechny ty jednotky. No nic, ale... Máš construction, ale tam máš, co se stavěl a k tomu je připsaná doba, takže nemůžeš porovnat jakoby normálně to, že jo. No nic, ale tak díky za hru v uvozovkách a zatím zdar. No. Tak někdy dáme jindy. Někdy dáme jindy. No, tak já si půjdu na to Hearts of Iron, ale aby se mi to hezky oddělilo a já to měl v cajku, no, pak se mi to líp házelo na YouTube, tak já ten stream přeruším, přepíšu ten description a pak